Poníci, no jasně, komunita kolem seriálu My Little Pony je neobyčejně produktivní a tak si za poníky můžete zahrát pomalu v každé hře. Pokud máte slabost pro růžová kopítka, doporučujeme například mod Twilight Sparkle do Team Fortress 2. Místo snajpera tak máte tuhle fialovou klisničku, dokonce i s originálním dubbingem. Job well done! Nádhera, teda brr, děsivé. Další slavný mod se opírá snad o jednu z nejbizarnějších věcí, se kterou se můžete na internetu setkat. Znáte Fallout Equestria? Že ne? Tak buďte rádi. Jedná se totiž o masivní fanfiction. A to masivní myslíme zcela vážně. Tenhle příběh o malém poníkovi Pipovi, který žije v postapokalyptickém světě Falloutu, má totiž přes neskutečných 600 000 slov. Jedná se o největší čistě fanouškovský počin. Je jasné, že k něčemu takovému vzniknul i vlastní mod. Gardens of Equestria je epický příběh, který vás zavede do světa post-apo poníků a prý tu potkáte i samotného Lil Pipa. Poníci se pak nevyhnuli ani slavnému Skyrim. Cože? Ne, prosím, už dost. Jestli Skyrim, tak raději něco mnohem lepšího.